Byt, který bych vám dneska rád ukázal, se nachází v žádané lokalitě na Vsetíně v Rybníkách a je v přízemí. Pojďme se na něj podívat. Byt je dispozičně velmi dobře řešený. Má velké prosvětlené pokoje a z chodby, která je v původním stavu, se dostanete do jednotlivých částí místnosti. V tomto velkém pokoji, ve kterém se nacházíme, tak může být ložnice. Vleze se sem velká manželská postel, velká šatní skříň a další úložné prostory. A v této prostorné místnosti můžete mít svůj útulný obyvák, který bude mít jednu velkou výhodu, a to, že tady máte vchodové dveře do jednotlivých místností. A z velké kuchyně se dostanete do prostorné jídelny, kde můžete mít velký jídelní stůl pro společné chvíle s rodinou u oběda. Jediná část tohoto bytu, která je zrekonstruovaná, tak je jádro a není jezděné. Líbil se vám tento byt? Neváhejte mi zavolat, domluvit se mnou prohlídku. A pokud by vás zajímalo více informací, tak je naleznete bytnarybnikach.cz a já se na vás budu těšit. Mějte se pěkně a ahoj.